Hej čaudi, vítám se do dalšího videa. V téhle epizodě bude mít Bart nehodu, kterou zaviní Bernd. Simpsonovi z něj budou chtít vysoudit $1 milion, tak uvidíme, jestli se jim to povede. Koukám, že v té epizodě máme intro hnedka dvakrát. Zdá se, že se mu něco stalo. Kriste pane, tak mu dejte nějaké drobné a jedeme dál. Já myslím, že bychom měli zavolat sanitku. Co? Sanitku? Na co? Ty jo? Já jsem asi mrtvej. Držte se prosím, máme. Neplivejte přes zábradlí. Držte se prosím, neplivejte přes zábradlí. Říkali jsme ti, aby ses přidržoval madel. Žádali jsme tě, abys neplival přes zábradlí. A to porušil Bart. A teďka bude fekle. Já jsem Bart Simpson. A kdo jste vy? Dovol, abych se představil, já jsem čert. Já byl řekl prosím důvod, abych se představil. To je odkaz na píseň Sympathy of the Devil od Rolling Stones. A ty jsi vysloužil věčné zatracení, Barte. To plivnutí byla poslední kap. Hele, čerte, já jsem nevinnej. Nevinnej, to jo. To tu říká každej. Dobrá, tak se na tebe podíváme. Asi se stal omyl. Dobře, prastrý počítač. Stojí tu, že bys měl nastoupit, až Jenkyové vyhrajou putovní vlajku. A to bude tak za 100 let. Barte! Barte! Hele, můžu udělat něco pro to, abych se pak nemusel? Ale jo, jasně, ale to by se ti nelíbilo. No jo, tak příště naschle. Naschle, Barte. A pamatuj si, lži, podváděj, krať a poslouchej heavy metal. Jasná zpráva. Doktor Sova nechce urychleně vrátit na operační sál. Doktor Sova. Probral se. Můj chlapče, chvilku jsme si mysleli, že už jsi od nás daleko. Já taky byl daleko. Strašně, hrozně daleko. Svíjel jsem se v agonii v pekelné propasti. Tebe jsem tam viděl. Bart tím, co řekl, odkazuje na čaroděje ze země Oz, kde se Dorotka probudí ze spánku. A tebe, tebe i tebe. Ale tohle jsem nikdy neviděl. No jo, ale kdo jste vy? Hrál jste se za sanitkou. Jmenuji se Hac, pane Simpsone. Lionel Hac, právní zástupce. Tady je vizitka. Když ji namočíte, promění se v houbu. To je věc. Radím vám, abyste podal žalobu na toho darebáka, co ublížil vašemu chlapci. Víte, totiž ten darebák je náhodou zároveň můj šéf. A potom doktor říká, že je to jen boule na hlavě a pár odřenin. Doktoři, to jsou idioti. Nevíte, kolik má nevyléčitelných vnitřních zranění. Taky vám může zůstat na krku jako mrzák až do konce života. To je horší stránka, ale jste lepší. Můžete cink, cink, cink na té tragédii něco vydělat. Promiňte, pane Haci, nejste vy podvodník? Jak může taková holčička vědět, co to slovo znamená? Pane Haci, teď není vhodná chvíle ani místo na takové debaty. Jistě, až uznáte za vhodné, navštivte mou kancelář. Lionel Hutt, právní zástupce, co to vezete? Zlomený krk, skvělé. Dobrý den, doktore Dláho. Ahoj, Lizo. No, to je ale pěkná boule, vy? Ahoj, nechte toho. A tady zase zlomené prstíčko. Já, ať to nechá. Je už v takovém stavu, abych ho mohla zahrnout svou mateřskou péči. Radši ho nechte ještě chvíli v klidu. Hele, jsem spolu, Bernd ti prý přejel kluka. Jo. Kdybych nebyl tak měkej, nakráčil bych hned teď do jeho kanceláře a tam bych ho mohl... Simpsone, máte hned nakráčet panu Bernsovi. O, Simpson, rád vás vidím. Já vás taky rád vidím, pane. Na radu svých advokátů vám chci zaplatit to přejeté dítě a tak vám vystavím šek. Vážně, to je skvělé. Rovných $100, he?
Budete muset samozřejmě podepsat, že mě nebudete žalovat. Pouhá formalita. $100? To je vážně. Takový nabídka, ale víte, to učitel ve nemocnici... Oho, tak vidí rání. To jste si vymyslel, Simpsone, co? Tak dobře, nedostanete nic. Mám nejlepší právníky ve Springfieldu, Simpsone. Začnete si se mnou a rozdrtím vás jako tenhle kelívek. Vyhoďte ho, Smithersy. Pryč, ven. Není třeba, pane Bernsu, já se vyhodím sám. Lionel Hutz? Jen pojďte dál, pane Simpsone, nějaké vzkazy dalo? Vzkazy? No ovšem, znovu volali z nejvyššího soudu. Velmi potřebují vaši pomoc. Řekněte jim, ať vydrží, spojím se s nimi, prosím, pane Simpsone. Vy ale musíte být vzdělaný člověk, pane Hutzi. Ano, ano, Harvard, Yale, Oxford, Sorbona, Louvre. No prosím, pane Simpsone, jako váš právník vám nesmím slibovat velké finanční odškodnění. Já vám však slibuju obrovské finanční odškodnění. No. 50%. 50%? Nezískáte jen právníka, pane Simpsone, dostanete i tento náhrdelník z perléti v ceně $99 jako dárek od nás. Nejsem si tak docela jistý. Můžeme mít dost rozdílný představy o tom, co je to velký finanční odškodnění. $1,000,000. Co? Oh, tak to je jiná. $1,000,000 beru okamžitě. Přesně. Tohle bude názor skutečné kapacity. Je to průšvih. S vaším hladcem. Jak to? Špatné. Jen se podívejte na ty snímky. Vidíte tu tmavou skvrnu? Hyperflexe. Hyperflexe? To jakou tmavou skvrnu? Vypadá jako otisk mého prstu? Ne, je to trauma. To jako musím umřít? Ano, synku. Omre! Ne, to víš, že neumřeš, je to v pořádku. Zahraju si ještě někdy baseball. Ne! Ale dneska jsem ho ještě hrál. Je to tak, hrál. Promiňte, ale doktor Dláha je lékařem naší rodiny už léta a podle něj je Bart v pořádku. Ha, ha, co doktor Dláha z nějaké venkovské univerzity? S veškerou úctou, paní Simpsonová, nejste lékařka, ani chlapec není lékař, ani já ne. Jediný, o kom se to dá jakž takž říct, je tady ten muž. Tak dost, to vy mě zahanbujete. Nezdá se vám, že se nám to vítá i do obličejové partie? No ano, teď ano, stačí říct. $1,000,000. Smithersy, okamžitě toho Simpsona vyhoďte. Nevím, jestli je to moudré, pane. Pomyslete na titulky v novinách. Burns propouští nevděčného zaměstnance. No jo. Ať žije Burnsův chytrý tah. Ať žije Burns. Oho, proč na titulky v novinách? Mohli by vás kritizovat, že vyhazujete oce zmrzačeného dítěte tak brzy po nehodě. To se dá dělat. Nechci vypadat jako lidožrout. Já mám času spoustu. Není třeba spěchat. Pomalu, pomalonku. A pak, až budou mít noviny své sousto měsíce, ukážu Simpsonovi drápy. Skvělý plán, pane. A teď si představ, že sedíš před soudem jako svědek. Jak je ti, Barte? Fajn. To je pěkné, je fajn. Špatně! Není ti fajn, máš nesnesitelné bolesti. Mám nesnesitelné bolesti. Tati, víš, jaký to na mě dělá dojem? To je, jaký dojem? Je to hra, aby Bartova zranění vypadala horší, než jsou. Možná na tom něco je. Nevadí mi, když si tak hrajete tady doma, ale neměl by u soudu říkat Bart pravdu? Jakou pak pravdu? Sledujte mě. Barte, dokázal bys obrátit oči v sloup asi tak jako já? Aha. Jako když dělá mrtvýho? Jasná věc? Je to profík. Úžasný. Městský soud ve Springfieldu zahajuje jednání. Předsedá soudce Mellon. Vaše ctihodnosti, na pokyn svého klienta chci soudu připomenout jeho bohatství a vliv. Fakt, že není jako jiní lidé. Měl bych mít právo přijet tolik...
Pane Berci, varuji vás, budete-li takto zasahovat do jednání soudu, předvolám vás pro pohrdání. Tebe i tebe, ale tohle jsem nikdy neviděl. No jo, ale kdo jste vy? Hrál jste se za sanitkou. Jmenuji se Hac, pane Simpsone, Lionel Hac, právní zástupce. Tady je vizitka, když ji namočíte, promění se v houbu. To je věc. Radím vám, abyste podal žalobu na toho darebáka, co ublížil vašemu chlapci. Víte, totiž ten darebák je náhodou zároveň můj šéf. A potom doktor říká, že je to jen boule na hlavě a pár odřenin. Doktoři, to jsou idioti. Nevíte, kolik má nevyléčitelných vnitřních zranění. Taky vám může zůstat na krku jako mrzák až do konce života. To je horší stránka, ale jste lepší. Můžete cink, cink, cink na té tragédii něco vydělat. Promiňte, pane Haci, nejste vy podvodník? Jak můžete vědět, co to slovo znamená? Pane Haci, teď není vhodná chvíle ani místo na takové debaty. Jistě, jistě, až uznáte za návštěvní kancelář. Lionel Hutt, právní zástupce. Co to vezete? Zlomený krk z kvěl. Bráne stvůra. Dobrý den, doktore Dláho. Ahoj, Lizo. No, to je ale pěkná boule, vy? Ano, nechte toho. A tady zase zlomené prstíče. Já, ahoj to. Už v takovém stavu, abych ho mohla zahrnout svou mateřskou péči. Radši ho nechte ještě chvíli v klidu. Hele, Simpsone, pan Benes ti prý přijel kluka. Mě bych neměl tak někej. Nakráčil bych hned teď do jeho kanceláře a tam bych ho mohl... Simpsone, máte hned nakráčet panu Bernsovi. Jo, to určitě. O, Simpsone, rád vás vidím. Já vás taky rád vidím, pane. Na radu svých advokátů vám chci zaplatit to přejeté dítě a tak vám vystavím... Vážně, to je skvělé. Rovných $100, he? Chcete samozřejmě podepsat, že mě nebudete žalovat, pouhá formalita. $100, no to je vážně šlechetná nabídka, pane. Ale víte, jen učitel vy nemůžete... Nikdo tomu nevěří. Vymyslel Simpsone, co? Tak dobře, nedostanete nic. Mám nejlepší právníky ve Springfieldu, Simpsone. Začnete si se mnou a rozdrtím vás jako tenhle kelívek. Vyhoďte ho, Smithersy, pryč, ven. Není třeba, pane Bernsy, já se vyhodím sám. Lionel Hutz? Jen pojďte dál, pane Simpsone, nějaké vzkazy dal? Vzkazy? Vzkazy, no ovšem. Znovu volali z nejvyššího soudu. Velmi potřebují vaši pomoc. Řekněte jim, ať vydrží, spojím se s nimi, prosím, pane Simpsone. Tam to je pak v nějakém hradě. Vzdělaný člověk, pane Hutzi. Ano, ano, Harvard, Yale, Oxford, Sorbona, Louvre. No prosím, pane Simpsone. Jako váš právník vám nesmím slibovat velké finanční odškodnění. Já vám však slibuju obrovské finanční odškodnění. Mně dáte 50%. 50%? Nezískáte jen právníka, pane Simpsone. Dostanete i tento náhrdelník z perléti v ceně $99 jako dárek od nás. Nejsem si tak docela jistý. Můžeme mít dost rozdílný představy o tom, co je to velký finanční odškodnění. $1,000,000. Co? Oh, tak to je jiná milion. Já rovnou to mají vzít. Okamžitě. Jako $500,000. Jasný, že z toho nakonec nic nebude. Tohle bude název kapacity. Jak to pozorujou? Je to průšvih. S vaším chlapcem je to moc špatné. Jen se podívejte na ty snímky. Vidíte tu tmavou skvrnu? Hyperflexe. Hyperflexe? To snad ne. A ta šmouha vypadá jako otisk mého prstu? Ne. Jak nejdřív chtěl nám dát $100 vlastně. To jako musím umřít. Říkám $500,000. Omre! Ne, to víš, že neumřeš, je to v pořádku. Zahraju si ještě někdy baseball. Ne! Ale dneska ráno jsem ho ještě hrál. Je to tak, hrál.
Promiňte, ale doktor Dláha je lékařem naší rodiny už léta a podle něj je Bart v pořádku. Ha, co doktor Dláha znamená? Pusťte psi. S veškerou úctou, paní Simpsonová, nejste lékařka, ani chlapec není lékař, ani já ne. Jediný, o kom se to dá jakž takž říct, je tady ten muž. Tak dost, to vy mě zahanbujete. Nezdá se vám, že se nám to trauma promítá i do... No, tak co řekne Marč? No ano, teď ano, stačí říct. $1,000,000, smidrsi, okamžitě toho Simpsona vyhoďte. Nevím, jestli je to moudré, pane, pomyslete na titulky v novinách. Burns propouští nevděčného zaměstnance. Další Burnsův chytrý tah. Ať je Burns, oho, proč na titulky v novinách? Mohli by vás kritizovat, že vyhazujete oce zmrzačeného dítěte tak brzy po nehodě. Před chvílí jsme slyšeli odborné svědectví jistého doktora Riviery. Jaký je váš názor na něj? Odpovězte! Je mi líto, ale maminka mě učila, když nemůžeš říct něco hezkého, neříkej nic špatného. Obstoj to před soudem. Ne, už jsem to taky slyšel. Paní Simpsonová, jaký je váš názor na doktora Rivieru a připomínám vám, že jste pod přísahou? Dobrá. Řekla bych, že se mnohem víc staral o to, jak Barta zamotat do obvazu, než o to, aby mu pomohl. A neuměl vyslovit slova, která znám i já, jako například rentgen. A ordinaci měl špinavou. Když o tom teďka přemýšlím, nejsem si jistá, zda to byl vůbec doktor. Oh, a paní Sáková, mohla byste dal svými vlastními slovy popsat Bartovi nesnesitelné bolesti a utrpení? Nevím, jak moc nesnesitelná bolest to byla. Aha. Ale aspoň 3 dny musel vynechat školu. O, 3 dny. Když popravdě řečeno, školu moc nemiluje. Ne. Takže těžko říct, že to pro něj bylo utrpení. Ne, bylo to spíš utrpení pro mě mít ho doma celou tu dobu. A mohla byste všechny ty újmy vyjádřit v dolarech? Dáváme Bartovi týdně $5 za vynášení odpadků. Mm-hmm. Kdyby je v tom týdnu byl schopen vynášet, dostal by od nás $5. Možná. $5? Ale váš právník, je-li to vůbec právník, požaduje $1,000,000. Každý se snaží, jak umí, že ano. Velmi vám děkuji, paní Simpsonová. Oh, Marč. No jo. Napíšu teď tady na ten papír sumu. Není tak vysoká jako minule, ale doufám, že je spravedlivá. Měli bychom to přijmout. $1,000,000. Má žena mě připravila o $1,000,000. To je pravda. Umre. Ale měl jsem $500,000 rovnou, jak jsem říkal. $1,000,000. Děkuju. Tak fazolky? Budu spát fazolem, ale jsem mohl mít bažanty na víně. Taky nechci. A co třeba celerové žerve? A kaviár se šampaňským. Ne, děkuju. Víte, co by bylo bezvadný, kdyby jsme dostali ten $1,000,000? Barte, přestaň. Proč? Mohli bychom si pořídit spoustu věcí, mami. Služky, bazén, auták. Zaražte mě, jestli se pletu. Váš, vadilo by ti, kdybych si zaskočil na jedno do hospody. Jen běž. Nevím, jestli mě tu ještě uvidíte. Dobrou. To jsem blázen. Vůbec nic nejedl. Tady něco nehraje. Tak je to, v téhle společenské vrstvě mi souzeno umřít. A, tak bohatý nejsou šťastný. Od narození až do své smrti si myslí, že jsou šťastný, ale věř mi, nejsou. Kdybys nekecal. Jo, to je kus. Dnes přece nemáme den otevřených dveří. Hej, pánové, to stačí, to je moje žena. Jo, takhle. Jmenuji se Marge. Homere, prosím tě, abys mi odpustil, jestli jsem něco udělala špatně. Ale Marge. I dřív jsme se hádali, když šlo o peníze, ale nikdy ne takhle. Já vím, že je to něco jiného, než když jsem ti vyprala kalhoty s 20 v kapse, ale... Ale ne, ty myslíš, že jde o peníze, to ne. Je to horší, Marge. Mám totiž strach, že když se teď na tebe kouknu, nevidím tu svou ženu nebo matku svých dětí. Vidím jen tu, která zničila mou životní šanci. Co to říkáš, Homre? Říkám, žili jste spolu 10 let, máte 3 děti, je čas být k ní upřímný.
že nevím, jestli tě mám ještě rád. Ale neboj, nikomu to neřeknu, taky tě nebudu zanedbávat. Možná to nebude tak zlý. Jezus, kote! Nebudu tady čekat, až se rozmyslíš, jestli mě miluješ nebo ne. To si na omilu. Hezky se na mě podívej a rozmysli se. Teď hned! Homre, podívej se na mě. Dobře, dobře, ať už dá pokoj. Začneme od nohou. Ještě se zlobím. Správně, Homre, drž se. Teď by to chtělo pivo. Bože, to je ono, pivo budu vždycky milovat. No jo, na ní se koukej. Vzmuž se, Homre, a řekni jí to. Tak co? No, co si to hraju? Vždyť já tě mám rád jako nikdy. Já tě taky miluju. Nechtěl jsem tě tak vystrašit, holčičko. Jsem dojat, přáteli. Následujících 15 minut dávám půl litr o třetinu levněji. A tož mě přijde. Jeden na osobu. A jenom desítku. Mějte rozum, pánové. V českém znění účinkovali. Vlastně... Takže tady konec epizody, Bart to nakonec přežil a Homer nakonec získal ten milion, nebo aspoň půl milion dolarů, což je škoda, ale nakonec se všechno vrátí tak, jak má. Tak jo, u dalšího epizody, čus!